vítejte u dalšího videa ze série, ve které vás provázíme podáním návrhu projektu. Ve třetí části si ukážeme, jak vyplnit osobní a investiční náklady a podíváme se i na zdůvodnění finančních položek. Tyto části formuláře naleznete v záložce s vaším jménem. Důležité upozornění. V tomto videu vás chceme provést technickou stránkou podání projektu. Jména, obory, texty i finanční částky, které do formuláře zadáváme, proto prosím chápejte jen jako ukázkové. V tabulce dotace na osobní náklady souhrn vyplňte pouze způsobilé náklady na povinné zákonné odvody a příděl do fondu kulturních a sociálních potřeb nebo do jiného obdobného fondu. V souhrnu se automaticky sečtou částky, které vyplníte v tabulce rozpis mzdových nákladů a odměn. Při plánování požadovaných nákladů vždy vycházejte z limitů a požadavků uvedených v zadávací dokumentaci v článku 3.3.1. Upozorňujeme, že k oddělení celého čísla je nezbytné použít tečku a nikoli čárku. Část Job Description, Description of Activities, se stejně jako ostatní části návrhu projektu vyplňuje v angličtině. Studenti nebo postdoktorandi, kteří budou členy vašeho týmu, nemusí být v návrhu uvedení jmenovitě. Stačí uvést označení S1, S2 nebo PD1, PD2 a podobně. U pracovníků s odměnami z dohod a o pracích konaných mimo pracovní poměr se místo pracovního úvazku vyplňuje počet odpracovaných hodin. Pro další, například technické spolupracovníky, se uvádí pracovní úvazek a výše požadované dotace souhrnně. U všech pracovníků je třeba vybrat jednu z kategorií, tedy buď student nebo postdoc, u všech ostatních je to kategorie senior bez ohledu na zařazení v rámci dané vědecké organizace. Může se stát, že součet úvazků některého vašeho kolegy nebo i váš na projektech financovaných Grantovou agenturou České republiky v případě udělení grantu přesáhne výši jednoho celého úvazku. V takovém případě je nutné v návrhu vysvětlit, jak budou úvazky rozloženy i s ohledem na další projekty. V souladu s zadávací dokumentací totiž není možné překročení jednoho celkového úvazku u kteréhokoliv zaměstnance na projektech podporovaných Grantovou agenturou České republiky. Museli byste tedy u některého projektu navrhnout adekvátní snížení úvazku takového zaměstnance bez toho, aby utrpělo řešení projektu. Jak jsme zmínili v předchozím videu, je data vhodné průběžně ukládat. Uživatelé jsou po určité době z aplikace automaticky odhlášeni. Abyste o data nepřišli, doporučujeme mít delší texty předpřipravené a uložené v samostatném souboru, z kterého je do formuláře můžete nakopírovat. Nyní se vraťme k nákladům na dlouhodobý hmotný majetek. Maximální výše způsobilých nákladů a všechny podmínky a výpočty, které s nimi souvisejí, najdete v zadávací dokumentaci v článku 3.3. Uvedeme některé příklady, abychom vám vyplňování usnadnili. Prvním příkladem je investice s pořizovací cenou 500 000 Kč se 100% využitím pro řešení daného projektu a s odpisovou dobou 5 let. V tomto případě je doba využití přístroje delší než doba řešení projektu. Způsobilé náklady na celou dobu řešení se počítají podle vzorce, který najdete také v nápovědě. V tomto případě činí 300 000 Kč. Příjemce tak může požadovat dotaci na odpisy v jednotlivých kalendářních letech ve výši 100 000 Kč. O dotaci ve výši způsobilých nákladů lze žádat již i v prvním roce řešení projektu. Ve druhém příkladu je investice s pořizovací cenou 500 000 Kč s 50% využitím pro řešení daného projektu a s odpisovou dobou 5 let. Způsobilé náklady na celou dobu řešení projektu budou pro tuto investici 150 000 Kč a příjemci bude poskytnuta dotace na odpis v jednotlivých kalendářních letech ve výši 50 000 Kč. Ve třetím příkladu vidíme investici s pořizovací cenou 300 000 Kč, která bude 100% využita pro řešení našeho projektu s odpisovou dobou 3 roky. Ta se tedy rovná době řešení projektu.
Příjemce proto požaduje dotaci na pořízení v plné výši 300 000 korun v prvním roce řešení projektu. V tabulce pak vidíte v druhém a třetím roce způsobilé náklady 0 korun. Kdyby měla vaše investice ve výši pořizovací ceny 300 000 korun odpisovou dobu stejnou, jako je doba řešení projektu, tedy 3 roky, ale využili byste ji na projekt jen částečně, řekněme třeba z 50%, požadovaná dotace pak může být maximálně ve výši 50% pořizovací ceny, tedy 150 000 korun. Nyní se dostáváme k části B, zdůvodnění finančních položek. Zde vyplňte textová pole podle konkrétních požadavků vašeho výzkumu. Texty je nutné vyplnit v angličtině. Doporučujeme text zálohovat i v samostatném souboru, kdyby došlo k neuložení v aplikaci. Potřebujete poradit? Neváhejte se na nás obrátit na e-mail info@gacher.cz nebo na telefonní číslo 227 088 841 nebo 227 088 861.